Je Péro, zdraví tě, Nero. A já vás vítám, přišláni, další ze Minecraftu. A dámy a pánové, dnes jsem společně s Romínem. Čau. Zdravím všechny, ahoj. No a my si společně zahrajeme Lucky Block Race. Samozřejmě to nebudou obyčejné Lucky Blocky, ale bude to Momo Lucky Block, což znamená, že jsem upřímně zvědavý, co z těch Lucky Blocků bude tedy padat. No a kdo tedy doběhne do cíle první, tak potom by mohl být nějaký ten finální fight, kde si to my dva spolu rozdáme. No a uvidíme, kdo je prostě lepší a komu více ty Momo Lucky Blocky pomůžou. Romíne, kolik bychom dali třeba nějakou hranici lajků do příštího videa? Já myslím, že můžeme dát hranici tak jeden like třeba pro začátek. Jenom jeden like, jako, tak to může no, desát, že jako. To je docela drsná hranice, já jsem třeba to nikdy nepřekonal ještě, jako jeden like, to je pro mě třeba moc. Ale dobře, tak pojďme třeba takovou hranici 2500 lajků a třeba když to dají za, dejme tomu za 3 dny, tak natočíme hned další díl ještě s dalšíma Lucky Blockama, ještě třeba s nějakýma více zajímavýma než tyhle. A třeba každopádně Nero, můžeš se ještě zeptat lidi, co třeba takhle dělají v létě, protože mě by to tak zajímalo docela. To je pravda, dámy a pánové, co děláte takhle v létě, protože jako jak já, tak i Romín umíráme vedrem, jako a co děláte třeba vy, to nám můžete napsat do komentářů, protože mě celkem zajímalo, no a jdeme tedy na to, Romíne, jsi připraven. Přesně tak, kdyby třeba lidi se ptali na to, co děláme my. Co se Kobra, stalo, Nero, moment. Prosím tě? Co se stalo, Nero, co se stalo? Jdou z tebe bublinky. Já se vůbec nemůžu hýbat, já mám normálně slowness 200. Jo, dobře, jo. Už můžu se hýbat. Tak jo, dostal oh jsem shit. Nějaký speciální armor a to jsi tam vyvolal asi damet. Ne, není to damet, to je nějaká žaba obrovská teďkonc. Jo. Když tam to taky byla žába. To je pravda. Mám tady jako dalšího vesničana a můžu o něj třeba něco koupit. O, tady je Bob, sakra, ne, já nechci Boba. Sakra, jo, Bobe, prosím tě, zavij ho místo mě. A já jeb, myslím, je že je to jeho. Cože? On se připojil. Hej, tam se nikdo připojil na server, ne, oni to jsme nečekali, že se to stane. Hej, počkej, Nero. Jeb se k nám připojil. Sakra. Tady se někdo připojil na server, sakra. Ah, jak se tady ale dostal, sakra, to budou ty Lucky Blocky asi jako, když jsou tak OP, nebo Nero, já nevím, co to, jako. co to máš prosím tě za zbraň, jako to, jako tím mě chceš zabít. No jo, to nebo je moje obří katana, jako, to u tě přeseknu, jako na půl, chápeš. Nero, ale my jsme si takhle nedomluvali, my jsme si přece domluvali, že jako chápeš, že tak třeba na konci já tam stejně. Sakra, on prostě, to jsem fakt nečekal, Nero, že budeš mít takové dobré věci, ale v pohodě, jako já uvidíme. Tady zatím. Akorát ještě to, akorát si ještě nastav spam point, aby ti to pak spamnovalo tady někde aspoň, protože ten jsem nějak nevychytal, ať to máš tady a já běžím dále, ale umírám, sakra, mám nekonečný poison, sakra, protože tady je zombík, který prostě mi dává nekonečný poison a já ho potřebuji prostě, sakra, oddělat. Do pytle, umři, brácho. Ale něho kašlu. Ty kráso, tyjo, teďko jsem vzpomněl na jednu hlášku, ale dobře, nebudu jí říkat. Jakou ale hlášku? Poděl se s námi, poděl se o to s námi. Jako no, prostě, když si něco řekl, tak jako to je to taková hláška, něco s bráchou, že jo? Ale já myslím, že ten začátek je o tom nějaký jiný, já myslím, že to taky ještě pamatuješ. Okej, okay, tak jako, asi to nebudem vytahovat radši. No, že jo, jako víš, co myslím, ne? Něco jako, něco mi to říká, takže asi jako jo. Jo prostě, něco brácho, že jo. Okej, okay, každopádně já jsem teďko, mě tady někdo mlátí a ne, počkej, to jsem dostal poison a, no, a hlavně já si myslím, že mě už tady někdo chce zabít neviditelnej. No hlavně je tady Vidr, ale který to tady už, to bylo, ne, počkej, no mě tady zabil Vidr právě, to je jo, fakt jako šilný tohle, jo. To bude ono, to bude ono, sakra. Já, kámo, ten Vidr je docela jako hodně silnej, ale nevadí, jako já. No, tak jako víš co, jako hlavně se tam tady nepřipojil, že počkej, sorry, Nero, já jsem se musel do tebe portnout, protože jsem se objevil někde úplně, nevím kde. A okay. Sakra, co se, počkej, já jsem rychle vyhodil, te, že jo, please, toho musíš, jo. What dobrý, the jsem, fuck, tady armor creeper, shit. Sakra, ne, tady opět ten byl bej Bob, ne, sakra, prosím, ani tak pro tohle bude hodně zachrání, těžký, ty krása, tohle bude hodně těžký. To jsou strašně těžký Lucky Blocky a Nero, kam jsem tě utíkáš? Já jsem jako, úplně já chci tak trošku, nechci třeba trošku zahrát s tebou, ty krása. To jsou moje Lucky Blocky, ne, tady se já vždycky umírám, ale proč je vždycky umírám, však jsem. No koukej, já mám nějaký slowness a poison na 2 minuty, nemáš to nahoru taky, hele. A pořád to máš, nebo ne? Jo, počkej, nejsou to na to já si těma botama, že? Ne, to bylo tím chestplate, co jsem měl na sobě. Ten se ho díka kvůli tobě sundal, aby si tady mohlo normálně chodit a pohybovat se.
jsem hodnej. Jo, počkejte, že ten chest plate na mě dává tyhle ty, hej, jo. Ale to je strašně cheaterský, to jako, to jako neplatí, ale jako neplatí tohle. Ve fajtu to platí, ale jako jo, potom, ale uvidíme. Ty prostě vezmeš ten chest plate a už se hned zdechlej to. No, ani se ke mně nepřiblíží prostě. Ježišmarja, ani se mi odpádalo do výšky, dobrý. To by bylo moc jednoduchý, Daru, musíme tam tak to omezíme tedy. Jo. To omezíme, dobře. Tak oh, sakra. No, jako Daru, já bych si třeba s tou nedělal srandu, protože jako já tady třeba nechci vyvolat Momo, hele, protože ona je strašně zlá a tak. To jsme dva, jak... protože já taky nechci vyvolat Momo. No, nikdo nechce vyvolat Momo, protože... No, opět jsem dostal na 2 minuty slownost a poison, to já nechápu, co s těma velkým blokama je, ty krásu, oni jsou nějaký strašně... Ty krásu, ty jo, Momo, velký bloky, já se ptám, proč mám tyhle ty efekty, prostě za mnou celou dobu byla čarodějnice, já jsem se to vůbec jako nevšiml. Tak vidíš, už jsi tomu přišel na kloub aspoň. Ach jo, abych zase od začátku, proč jsem to nevychytal vůbec, do pytle. Aspoň mám ty naspeedovaný boty, takže já jsem rychle zpátky, takže dobrý. Já jsem úplně rychle zpátky. Ty kráso, co ty Romín, jak jsi na tom? Jo, já jsem v pohodě. Ještě žiju, ale opravdu s tím autem nejsem spokojený, protože jako s tím chestplatem to mě zabiješ moc rychle. Jako možná ho omezím, možná si ho v tom fajtu dávat nebudu, jakože kvůli tobě, jo, ale fakt jenom možná. Jo, aby to bylo aspoň fair, protože takhle by to bylo asi fakt hodně OP for me, že jo. No, že jo, to bych měl vždycky jenom půl srdíčka, tak to by potom by nebyla challenge, no. Tak třeba možná mi ten chestplate vypadnul tak já, no, jako nevím, jako to prostě, jak se vůbec nazývá, není nějaký nahoru čas zelený? Jo, je zelený, Snake Lucky Chestplate. Snake Lucky Chest, ty krásu. A nebo že bych dostal jenom prostě odolnost třeba vůči jedům, to by mě třeba hodně pomohlo. Pustý. Tady jsou i questy do já mám teď konc na 2 minuty slowness, jo, nevím, co mi to vždycky dělá, že jo. Do pytle, sakra. Hele, Nero, nemáš na sobě nějakou věc, která mi dává slowness? Co teďka? Pořád slowness? Protože já jsem si sundal kalhoty a možná to jakože něčemu pomohlo, ale nevím. Aby řekl, že to Lucky Ball ke mně přijde strašně zajímavé třeba tentokrát. Jako jo, jsou to zajímavé věci a jako není to zase tak easy, jako docela Momo má jako... hodně zajímavý lucky bloky. On má strašně zajímavý lucky bloky, že jo, ta Momo. To ta hrvá... Já i ty jantička ne, hručička. Prosím. Je to jako... Wow, co se tady děje? Mě zajímá, jak daleko Hej, Derm, počkej, co to je prosím tě za kamera, že jo? Že co? Počkej, já běžím za tebou, jako, co, ale... Co? To je nějaká koncentrační kamera. Fakt? WTF? Počkej, já se za chvilku u tebe, možná. Počkej, já se jasním jabko. Jo, koukáš, už po tobě něco pálí dokonce. No, mě zabil ten, že jo, prostě opět ten tvůj vidr. Jo. Já jsem na tebe portnul. No, tak ty by se neportnul. A proč chcípáš, Nero? Co se děje? Nemáš náhodou na sobě něco, co by mi takhle zabíjelo? Protože... Aha, a buďka, já jsem... Ne, já mám poison na minutu 50, takže v pohodě. Stává, loky, to, to se, to se byla ta, že jo, čarodějnice, Nero, já jo, mě jako. Očaroval, oh, armored skeleton. Sakra. Ty krása, tak, co tady máme? Ježiši Maria, to jsou pressure platey, které... No tu kašlu. He, a ty máš úplně stejnou zbraň jako já, koukej, to je... Jo, ale hustý. Hodně OP ta sekira, jako. A co to je za kostka, prosím tě, Nero, co jsi tady opět přivolal, jako tohle? Já nevím, ale mám se docela strach, protože to vypadá divně a... Kámo, já jsem našel sobě nové legíny, kámo, normálně. Máš nový legíny? Legends, že úplně Snake Lucky Legends, normálně píše se to. Jo. Nějaký nový legíny prostě nanošení. Jo, tak to jsem nechtěl. A prostě však rychlej, prosím tě, a co teď dělají ty rybičky? Rybičky 48. No, já jsem teďka dobrý rybičky. Sakra. Po mě pořád pálí úplně ta příšera. Pálí, jo, si jo. Já to vyhodím všechny věci pryč. A jo, dám si tohle. A ty pálíš, Nero? Jo, já taky pálím. Ty nepálíš, Nero, počkej. Já zkusím tady něco. Kámo, mám to, že mám Cobra legíny, že jo, to jsou ještě lepší než ty, než Snake legíny. Tak si tak což to má protection, kámo, 50, takový protection, jo. Jako chceš normálně pod strom. Tak to asi bych řekl, že to no, že tě asi neporadím. A tak třeba to tím, že mě třeba ta Momo má ráda, že jo, ona víš co, ona mi třeba tady jo. Prostě něco prezentuje a...
Jakože by tě měla ráda, jo, tak to je jasně, jasně, protože... ona se mnou má ráda docela, protože, já nevím, třeba já jsem jí, no, protože mě prostě má ráda, třeba jí přijdu jako sympatické a to. Jo, jasně, to prostě dělá to ten host v tom videu. No, jakože, určitě, jako... určitě. Tak, jo, kde už seš jakože, já už jsem na konci, já jedu výtahem. Jo, takže to jedeme spolu jakože výtahem, jo, už je vidím. Hej, Nero, a víš co, škoda, že tady není třeba taková věc, kterou můžeš třeba přivolat tu koncentrační kameru, víš co, já bych tě tam. To by bylo fakt super, no. A, nahoře vítám. A mě třeba zajímá, kdo to vymyslel prostě tu kameru, ono to fakt jako třeba vypadá drsně. Nero, co to máš na hlavě, prosím tě, sundej si to. Tak moje královská helma. Ale to vypadá divně, kouky, tady nějaký napojizovaný ocelot. A jo, tak já bych ho zabil možná radši. Už nás otráví. A padly z něho kalhoty a meč, ale to nechci. Já mám sakra úplně na... Kámo, ty nemáš na sobě ten armor, protože mám nekonečný poison. A to je určitě kvůli tobě a prostě se mi to nevizí vůbec. Hej, to je tou helmou, ne? Že? Ne, čestně to bych řekl. Pej. Pořád to jede, i když jsi si sundal. Jo, Aura of Poison to je ten, že? A to má všechny věci toho Snakea, ne, že? Tak ty nebudeme no, používat, to je pořád, moc cheatersky, ne? Jo, to je až moc, jakože... OP, jako... To bych se z toho nedostal. Jako třeba Kobra nemá tyhle ty efekty, ale to třeba... Ne, počkej, Kobra taky má ty efekty, koukej prostě. Nebo nemá. Ne, to mám jako... Hej, normálně třeba i ty... Prostě každá věc od Snake má takový efekt Poison Aura, si myslím. Aha. No, jo, koukej, když tě třeba bouknu i tady tím, tak tě to bude prostě poisonovat, že jo, tou sekerou. Pořád, no, mám slowness ještě k tomu nekonečný, takže mám slowness tyhle na nekonečnou. Do pytle. Já taky mám poisonous, ty naše věci, oni vzájemně se hásejí na tyhle. Ty krásu, kámo, ale to bude jako těžký fight, jestli proti sobě půjdeme jakože na konci. Jako... No, já myslím, že ještě můžeme udělat tohle, hele. Koukej, že tady máš třeba sobě nové legy, ne? A... Jo, a kovadliny k tomu, že bys něco vykoval. Kovadliny, že jo, budeš kovy. No, tak, to budeš kovy, no. Sakra, zase tady Snakeman. Snakeman? Do pytle, já nechci už umřít. Víš co, Nero, já myslím, že je to It's raining man, hallelujah, it's naked. Nero, tak s ním bojují, ne, že všechno. Já, a kurňa, no, že jdu za silné jako, on mě poisonuje, já nesnaším ten poison. Tak... A tady máš, mamo. Jo, děkuji. Počkej, co je tam? Tam je jídlo, že já jsem zrovna neměl jídlo, Nero, víš jak. Sakra, tak chci kliknout. Já nemůžu kliknout, jo, dobrý. Red has won the red race. A co je tam? A počkej, když to... Orange. No tak koukej, tak to prostě vždycky, že po každý vyhráme ten race, víš jak. Jo, tady kam PvP arena, tak co, jdem to zkusit. Jo, jdeme třeba na tu PvP arenu, jako jdeme jo, na... Počkej, to jako má být PvP arena, jo? To je nějaký Colosseum, to je tady tohleto, nebo já nevím. Do toho se mi motá úplně hlava, já si prostě musím dát game mod 1 a musím si dát milk, protože já se to nějak nezbavím. Já se toho prostě nějak nezbavím a bude tak... A tak mě s ním vždycky přebývá ten poisonous, ty máš na sobě ty kobra věci, prostě. Ne, já jsem si dal ty, že jo, nějaké scale chestplate, jakože prostě něco jako diamant. Já jsem to pozměnil radši. Aby to bylo jakože fairový tak... ten fight. Ty na tebe počkám. A jsem, no... Jo, to jako má být arena, jo? No, jsi sotva přišel, mám slowness na nekonečno. Já mám třeba poisonous 50 vteřin, že jo? A kdy... No, jako ty u mě ten poisonous nevyvoláváš, to vyvolával tamten, že jo? To dělají ty kalhoty, co máš na sobě, bych řekl. Myslím, že oni mě poisonu, ne, jako kalhoty ne, že jo? No, ale dávaj mi jakože slowness, protože já mám teďka, no, teď jsi sundal, jo, a ne, zase mám slowness úplně na nekonečno. Bože, jak kalhoty můžou dávat slowness, co to je? Nevím, ale opět, a ty nemáš slowness? Já taky mám slowness asi. No, tady budeme chodit jako jeden pomalý fight, tady můžeme tvé to šermovat meči, úplně, no, jak je naspeedovaný teďka a já tady úplně... A to mám s těma botama, tak ty třeba budeš víc ozbrojený, třeba budu pomalejší, já třeba mám jenom půl srdíčka, víš o tom. Tak jo, no, tak jako klidně můžeme mít finální fight, jako jestli se na to cítíš a jestli jsi fakt ready, jako, tak jako klidně můžeme jít na to, jo. A no, tak třeba dáš mi jídlo, já mám totiž půl srdíčko, ono potom bude tady takový... Tady máš. No a teď zase v souvis mám já, že na dvě. Jo, takže to dělají ty věci, prostě to máme na sobě něco z toho, jako, takže prostě máme to vyrovnaný, no, prostě oba dva jsme pomalí. Bude to prostě takový pomalý fight. Bohužel.
tě umlátí moji Okej, okay, no počkej, tak mě se ještě zregenerovalo i srdíčka, bože. Pohodě, no dobře, tak můžu, tak můžeme jít do sebe třeba nějak. Můžeme jít do sebe, chceš. Ale jako asi se nezabijem, jako, ale můžeme to vyzkoušet, jako třeba to bude nějaký finální fight, jo, a nevím, jestli to povede, jako, ale tak jdeme tedy. Jo, jak vědí, jak to pajdá úplně. Jak s tím sou, dnes mám utíká. No, a ty, jak jsem schválně tohle viděl ten, že jo, a viděl ten pojišťovný, pojišťovný zakrát. Ale když mě zabiješ, to co to je? Na dvě rány, to bylo úplně strašně rychlý. Do pytle, ale... A tak ty už full HP, já jsem měl jenom chleba a dva srdí. Jak tam nasadil tu hlavu otravnou? Dobře, tak dáme bez těch hlav, že jo? To takový tak není jo, fair tak jo, tak jo, tak můžeme na to jít klidně znovu, jakože jsi nějak ready. Dobře, tak 3, 2, 1, můžeme jít do sebe, okay, pojď. Okej, okej, nejsem vůbec na to. Ej, sakra, kropi, cože? Proč mi sakra zabil na... What? Ty jsi mi zabil prostě na jednu ránu. No, jsem tě zabil tou sekerou třeba, koukej. Počkej. Ne. Jsi strašně naspeedovaný tady úplně. No, dobrý. Dobrý, tak to se ani neškrtnu, že jo, to tady můžu maximálně tak jenom stát a ty můžeš sekera. Ne, ne, počkej, mrtvý, tak jako. Nesmíme používat tyhle ty zelené věci, dáme třeba jako nějaký normální meč třeba, jestli máš, třeba já použiju tady ten. A máš ještě nějaký, okej, okay, tak jo. Třeba nesmíme třeba používat snake věci, oni jsou strašně OP. Okej, okay, tak jo, tak tady tímhle tím můžeme jít do sebe. Tak jo, tak jdeme na to. Dobře, tak 3, 2, 1 a jdeme do sebe, pojď, jo. Počkej, tady ten meč tě zabije na ranu, cože? Jo, tak počkej, nějaký obyčejný, tak vezmu třeba jenom Stone Sword, bez efektu, žádnej okay. Prostě. Dobře, tak let's go, teď třeba můžeme se prát. Tak jo, já se vezmu sekirku, jdeme na to. Jdeme na to a já mám takový pocit, že jo. Au. Kámo, jak já jsem ještě pomalej, takže to je úplně těžký, že jo? No jasně, ty tady ještě tak úplně, kámo, sakra, jsi podvodník, dopěte. To je formula 200. Kámo, já tady, já protáčím myš normálně Schumacher a... Až jsem se z toho upotil. A tak musíme dát nějaký třeba fairway fight, aspoň jednou třeba. Jako jo, ale jaký, že jo, to je těžký s těma věcmi, oni jsou strašně OP, jako to je prostě, to je těžký tady s tím. No, to je Momo, ne? To je tak prostě Momo věci, jako no. No tak třeba sum dáme všechny věci a dáme třeba jen tak na first matchem a víš jak. Okej. Okay. Tak jo, jako klidně. Já mám jakože sice sekirku, ale tam je jenom efficiency, takže jdem na to. Okej, okay, let's go, 3, 2, 1, pojď. Ah! A teď jsme obavili slowness, takže dobrý, takže to bude fakt jakože hodně férový, ale počkej, já jsem na ránu, že jo, právě. Je to takový půl na půl, jako snažili jsme se, ale stejně prostě ty věci jako tomu dopomáhaly docela, no. Ale nedokoukej. No, teďka mám tam samozřejmě zase poison. Jo, ta helma větší než tvoje hlava normálně. Jo, pěta, zkusila tohle kobru. A kobra nic nedělá. Když tam spider. Taky nic. Jo, kámo, tak jsem tě neporazil už vůbec. To jako můžu zkusit tě seknout mečem, ale to nic neudělá. Ještě já sám se zabiju. No jasně. Ach jo, to je fakt těžký. Nevadí. Ale koukej, to třeba můžeš dát na miniaturu tohle třeba, ne? Ježišmarja, to je dobrý. Tak jo, no, každopádně. To by možná i z tohohle videa mohlo být asi už úplně všechno, sám game mod, protože mi štve, jak já prostě blikám. Každopádně, dámy a pánové, vám strašně moc děkujeme za zhlédnutí tohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, budu moc rád, pokud necháte like. Dole do komentářů napište, co děláte o prázdninách, jak se užíváte. Přesně tak, přesně tak. A nezapomeňte na tu hranici lajku, kolik že jsme si říkali. 2,5 tisíce lajků pro další video do 3 dnů, takže pokud to dáte. Dobře, určitě, jasně, tak bude další lucky book race nebo něco takového. Tak jo, mějte se krásně a užívejte se prázdniny. Čau, čau. Čus.